Mrkve a jablka. Mrkve, tak Verunko, ty se podívej tady, co je? No, můžeš vydělat a položit tady pod strom, jo? Zajíčkový, možná i bažantům, jestli přijdou trochu tak. Šipte, pozor, je šipte. Ale neháze. Tady dáme, Mami? Ano. Tady máš. Tady máš. Ten zrníčko do kamí. Šeli to tam naskazí. Praši, a nedávej to tak na kupu. A vy teď půjdete po té cestičce, jak budou nasypaný zrníčka a budete takový ptáčci, jo? Tady je. Tady další. Tady je zase. Stop! A teď hodíme tam tím směrem a každý co nejdál, jo? Tak, stůjte a hoďte takhle do dálky. Verunko, taky běž hodit ty zrníčka. A já. Tak, co nejde, jako Tak, kluci, ještě Lucinka a Kubík, jo? a ještě dělí. Zahoď, pořád. Co nejde. No. Já. Chceš taky ještě hodit zrníčka? Já chci tak. Sněhem jinde. A až my odejdeme, až se nás ptáci nebudou bát, tak oni sem přijdou a budou papat. Protože oni tam mají velký hlad, že jo? Doběhni, Verunko, Lucinko. Hať se plazí rychle! Tak. Dobře, a už jsme na začátku. Tady po stopě hada. Jo? Po stopě. Tady pokračuje. Kdo se do mě trefí? Chci Hankovi, dobrý. Tak a teď mám ti. Liuško, ty nebudeš házet? Já, ty jsi nějaké Ne, do hlavy, kluci, do noh. Do noh, teď. Ještě se nikdo skoro ne... Tak to byl zásah. 2, 1, teď! Do výšky, do výšky! Dívejte to. Musíš tady počkat. Poslouchejte, teta tady říkala, ta, co má takovou tu přiltovku, tak říkala, že se jí stýskala po sluníčku. Tak jí uděláme radost a budeme jí jedno sluníčko vyrobit. Co říkáte? Jo? Tak jo, tak jdem nahoru, jo?